Krásnou sobotu. Zůstáváme v tom naladění na vnitřní kompas, přičemž kdo může být dnes o samotě, ten vyloženě vyhraje. Ta potřeba být sám se sebou může být ohromná a uspokojující, stejně jako rozčilující. Velmi námi může doslova vibrovat a třást touha se s něčím spojit, něco najít, najít lásku, lidi, situace, najít místo k žití, odpovědi na otázky. Prostě až najít to druhé do páru, k otázkám, najít odpovědi k situacím a pocitům, ty pravé náležitosti v realitě a tak podobně. Je to velmi naléhavá potřeba. Což může v praxi znamenat ale i to, že když se do toho pustíte, tak přesně najdete ten inzerát na práci, na bydlení nebo na cokoliv, co zrovna potřebujete. A nebo i to, že na váš inzerát se ozve ten pravý člověk. Nebo se stane díky tomu něco, co bude stát na počátku té změny, po které toužíte. Takže možná dobré rozhodit sítě. A pokud potřebujete, tak se věnovat nacházení informací. Čím víc u toho všeho budeme soustředěni na ten úkol, na tu nitku tušených odpovědí, tím přesněji se nám odpovědí dostane. Čím víc v klidu budeme, tím přesnější odpověď dostaneme. Máme celkově zkusit vzít v potaz i to, že změníme cestu k cíli, i když ten cíl zůstává stejný. Že přenastavíme, přepočítáme si tu cestu a trošku tam něco pozměníme. A nebo to mi vychází tady velmi výrazně, nebo to je informace vyloženě pro někoho, že se tenhle víkend nebo v tyto dny konečně za něčím vydá. Takže to může být důležitý čas pro toho, kdo už dlouho něco zvažuje a pořád ne a ne se rozhoupat. Tak teď by to mohlo vyjít. Tak já vám přeju krásnou sobotu.